Tak jo, takže vážení diváci, máme tady novej Dualtron Thunder 2, model 2004. Teda, pardon, já jsem furt 2004 a on je 24 rok. Já nevím, proč jsem furt v tom 2004, protože asi mi bylo 18 let zrovna v tu dobu. Tak jsem se tam nějak zaseknul, ale to je jedno. Podstatou je, že máme tady novej Dualtron Thunder 2 verzi 2024. Jak už jsem si předtím kladl otázku, u Dualtron Thunder 2, co by na ní mohlo být ještě lepšího? Ještě dávno, než vyšla Dualtron Thunder 3, že vlastně není koloběžka, která by byla lepší svýma parametrama. Zatím ještě nevyšla, co já vím, jako nebo nic tak prostě jako progresivního, jak byl Dualtron Thunder 2. Až teda na Thunder 3 samozřejmě, která je úplně jiná. Ale úplně zase. Thunder 3 zase otvírá level do takových koloběžek, prostě už do takových jako civilních. Ale pořád se zachovává tu svojí prostě no to, co máme rádi tady z těch menších. Takže, ať to vezmu ve zkratce, na Thunder 2 novým pro verzi 2024 máme široký řídítka v základu. Já si myslím, že nemusím ani říkat, kolik výkon, ale pro hodně lidí to bude asi hodně. A v čem bych se chtěl zmínit? Je rok 2024. A čeho jsem si všimnul? Tak je hodně důležitý osvětlení. Osvětlení na koloběžce. Prostě jak máte osvětlenou koloběžku, tak to úplně mění pravidla hry. Já nechci profanovat zase nějak Dualtrony. Abyste neřekli, že jsem profanátor Dualtronu. Nejsem. Taky mě nasrali. Víckrát. Ale je to jediná firma, díky který tady vlastně jezdíme, jak jezdíme. Ještě v té nejlepší možné kvalitě. No jo, starý, dobrý Thunder 2. Na novém podloží. Ne, prostě já to říkám pořád. 5 let jsou koloběžky a pak je zbytek. Teda jsou Dualtron koloběžky a pak je ten zbytek. Protože nic nemá na komfort, pohodu, jízdní vlastnosti, stabilitu, vyrovnanost, spolehlivost, neporuchovost prostě, jistotu, že se mu nic nestane, než na tom Dualtronu. Jako já vím, teď vás hodně zvyklo fandů toho Teveranu. Já vám ale nechci kazit iluze, jo. S úslavným Teveranem. Ten Teveran je vlastně jenom taková jako levnější odnož minimotors. Prostě něco jak má Volkswagen Škodovku, tak má minimotors prostě ten Teveran.
Na něm si akorát dělají pokusy. Takže si někdo myslíte, že jsou tak tupí? Ve firmě, kde mají sídlo za 1,5 miliardy dolarů, jo? Že by si podkopali větev vlastní, jo? A šli by do toho, že by prostě udělali model, který by byl jaksi taksi takový ukončovatel Dual Tron Thunder 3. To je přece nesmysl. To by nikdo neudělal. Nikdo. Toto taky ten Tevaron F260, nebo jak se to jmenuje. To je, kde je. Já bych na tom ani nechtěl jet. Naštěstí jsem jel jenom na tom Supremu a level, no, stačilo mi to. To jsou prostě ty koloběžky, jak jedete do díry a teď nevíte, jestli vám to vyrazí ruku. Nebo jestli z toho nespadnete. Děkuju, nechci. Já jsem prostě Dual Tron. Krásně si to dává ta dvojčička pořád. Jakoby ta moje váha prostě nebyla problém. Prostě Dual Tron Thunder 2, 2024. Pochybuju, že nějaký kabel. I to, co vyjde příští rok, bude mít takovouhle kvalitu, jak Tundra 2. Tohle prostě nemůžu jim sebrat. Tomu Dual Tronu. To by bylo ode mě nefér. Mluvím. Neosvětlená koloběžka. Rychlost 25 cca. Kde je víc nebezpečnější? Já? Nebo on pro sebe? Za mnou pojede, za náma pojede auto. Já udělám tohle. On tam zůstane a bude rád, že se ho nevšimne. Prostě nelogický. Se v tom Evropském parlamentu mohli probudit trošku. 16 km rychlost, to je teď. Takže 16 km a nebudu blokovat vůbec tu dopravu. Jedu 16 a neblokuju dopravu. To je super. 16. Jo, jsou země odvázaný. No jasný, můžem se takhle nasrat. Od Ameriky, od Číny, od všech. Co to mají bez omezení? Koloběžky, drony, kola, všechno bez omezení. Já nevím, proč v Evropské unii je všechno jenom na půl. Drony mohou lítat jenom poloviční vzdálenost než. Tak ale to je furt letadlo, ten Thunder 2. Je to zná prostě.
To se mi líbí, to se mi líbí. Double click hezky. Blinky, už máme tady i ze předu, což je dobrý. Předtím na těch tamtech dvojkách to nevím, no. Jako nešel bych do toho, jakože už si tam jako najel proti do křižovatky a dal bych blinka dozadu a věřil bych, že to auto to pochopí. No a když nevíte, kde parkovat, no tak každý máte přece ve městě svoji tu podzemní garáž, ne? Myslíte, že vás jako vyhodím? O, tady nám. Tak tady přitvrdili na koloběžkáře. A od tohoto jsou koloběžky, vždycky si skulinku najdou. Neexistuje člověk, co by prostě, já nevím, se chtěl na tom zabíjet, nebo... Já pochybuju na to, že by měly být ty psychologické posudky na to. Tak jsme v Teplicích.